Jo, to je ono, jaké čtyři lidi. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. Zkusíme tady ten kontrakt. Můžeš, a je peškáme nahoře. Jo. Okay. Tady, tamhle. Držím kola sebe. Já je hodně lidí. Nikoho tam nevidím, máš to, jsi tam sám. Která za tebou přistává, ano, ten dobrý. Dobře. Mám tady nějakou společnost. Pojď za mnou. Běžím. Korunku. Jo, vidím. Zkusím vybít. Děkuji. Jak jsi na tom? Já jsem mrtvý. Ty jsi tam vykosil? Dobře ty. Ty jednoho dvakrát. Je tady ten vysel. Mějme se hnat nějaký smoky. Jak tam nevyleze to asi.
Hele, už otevřeli bunkr. Jak tam net vlezl. Lutuj, lutuj, ber to všechno. Takže on tam někde sahuje, v tom mongru. Já jo. Oni ho otevřou a tam si vyleze ten dron. Ty už běží. Ty dveře asi neotevřeš, že? Otevřu. Aha, otevřeš. Vidíš, ale podívej se, tady máš ještě jednu, otevřel si ji? Vidíš to? No, to je pičovina. Dostal z kartičku? Ne, žádná to není. Gas is closing in, get to the new safe zone. Já jdu pro tebe. Jasný. To je potom. Ber mortáry všechny, pak to tam naházíš někam. Vykáč ven si masku, díky. Já, a tady jsem viděl zrovna, že byla pinkla na mapě, ale... Už je tady zpátky, jo. Tady byl taky vzadu ještě dobrý mašina. Co to? Tady máš snipu. Jo, snipu si... Ej, zmizelo. Tady M16 a M7. Proč to mizí? Jak to? Máme tady loadout. Dobře, to je celý zmizelo. Všechno to zmizelo. Karka, hele, super, to si beru. Mám pláto box. To nechci. Či ty? Na? Tady máš... Počkej, jsi vzal karku. No, to je asi všechno. No to teda karka, teda nic moc teda. Což je lepší Batmana. Tak jdem pryč. Jo, počkej, tady byla někde ta Vesta ještě jedna. Taková super čupra.
Už není vlastně, dobře. Jdem? Přes rubu? Přes rubu, pryč. Na mě Lukáš tohle už to nás napojil. Slyšel, jak to cvaklo. Mám fléru. Pěkně, pěkně, pěkně. Mám to do zóny? Mám když tak shop. Bankmaster. Výborně. Ok, pojďte do zóny. Já to nesnažím dobíhat. Chci na to skapu. Se takhle rychlí jako jo. Máš selfko tady jo? Já jenom. Dík. A jdem. A rovno jsem se dýhla zara, jestli... Bo já běžím jak rychle, ne? Já mám dobrý termo. Proč? Kaž? Okay. Další flare. Mluvím Petře. Z těch flare nějak moc teďko. Jo, jeden čas nebyl vůbec. Vzal zubegač? Jo, mám. Oh, munition box. Hážu. Za náma teď asi nikdo. Možná lety nebo něco? Já mám no, já mám Prestigen dvakrát, nebo Mortal Strike mám dvakrát. Já mám taky Mortal dvakrát. Mám dvakrát Mortal, že jeden Bugmaster ještě. No vidíš. Super. Ale budu muset jít pomalinku. Už nás tlačí vytlače zóna. Jdeme to přes roupu někam. Tam. Tady padaj. A kam půjdem? Jsme na dva, ne? Jo. Tři. Paš. Ty vole. Tam bude velmi horko. No ale kam jinam? Když tam vidíš nějaký vysoký barák, až sem. Tam nemůžem, jo. Tyhle tam je to, není to hlubu, ale můžem. Na střechu to je, jo. Jo, na střechu. A jdu tam teda záda, jo, kdyby někdo šel tady odsaď. A to nevypadá, hele, úplně. Zase vyleží, nikdo. Gas is moving. Pravá strana tak je čistá. Já tady mám jedno. Mám tady auto. Tady je auto.
Down a konec. Já jsem dovám ty. Roupy jsem dovám, pokud jo. Tam. Jo, jsou vás, dobrý nápad. Vyletí jeden. Kde, označ? Máte munition box? To potřebuješ. No, my se máme právě. Já tady všechno, kámo. Dobře, tady tam je. Vše dobré? Budu tlačený za mnou, jo? Dobře, dobře. Auto. Kde? Kde? Tady. Někdo jako si před nás tam nakupovali. U nás. Ale tam je, kde? Zóna, hoši. Zabijte bez prava. Kámo, za ty paneláky. Neotočíme to zprava. No, já jsem ho. Ty co? Ty vede na věž? Na věž ne, je tam na sestě. Bacha, to tam, jo. Jeden down. Čtyři jeden. Crack. Down. Já do té věži, ta věž je nejlepší, kluci. Jak to nevíš, prostě. Já, ale budu muset, pojď, či ty. Jo, jdeme. Počkej, přebiju si. Co tamhle? Já jsem naproti nám. Tu je tamhle. Jeden down.
Vidím tady, ale, jdu to rozkrono nahoru, jo? Úplně. Máte někdo munition box? Došli mi náboje do snipy. Nemám. Co tady, tady jsou mafra. To se pošlete tam mortál, dáma. Už jsem tam poslal. Oni půjdou tady z té strany, jo? Tam jedině musí to tam obejít. Máte ještě jenom mortál nebo ne? Já mám ještě Bankbuster jeden. Jde nám zóna. Oni budou tady volený. Tady jsou. Jo, jsou tam, vidím je. Až je jenom 6 lidí, jenom 6 lidí. Kurva, se nemůžu dostat tady odsaď. Budeme tady do tý náspěv, jo, bacha. Jo, házu bacha. Vidím je. Pozorujte? To dáme jeden. Mají to tam. Jeden jde zleva, bacha. Mě došlo ammo, výborně. Nemám náboje. Down. Dobře, to bude pro něho. Nice, hezky, hoši, hezky. Hezky. Nádhera. Mám to celý nahrát, ty kusy. Chuj, to je blbě, tak mi to je blbě. To bylo dobrý. Hezky si vzal posledního kila. Ty krás. Vypadal, tak to dopadlo dobře. Jo, viděl jsi, kam jít, stačka. Dobře, jsem si vzal to ráno, no. To dobrý. Sometimes a job requires epic. No rest for the wicked. Let's get back to work. Gosh, you're dobrá práce, chlapci. Jo, dobrá práce.